Tak jo, tak ahoj. Já jsem Honza Smitka. Budu vám povídat něco o elastice. Na začátek se chci mluvit za malý minutu a půl zdržení zhruba. Čekal jsem na držáka na mikrofon. Předně bych chtěl říct něco o tom, o čem vám vlastně budu přednášet. Takovou nějakou motivaci, cíl, co byste si z toho, o čem vám tady budu povídat, měli zhruba tak odníst. Mým cílem není vám ukázat hotové řešení, které byste mohli vzít a nasadit si na všechny své aktuálně běžící projekty. Spíš vám chci ukázat nějaké myšlenkové postupy, zhruba čeho můžete využít v dotkné dvojice, abyste si to nasazování toho případního vyhledávání, pokud to někdy budete dělat, abyste si to co nejvíce usnadnili a potom, abyste zhruba tu šestí se budete potýkat a abyste si to mohli napsat čistě. Tak. Protože mi maminka vždycky říkávala, když budeš někde přednášet, tak si zjistí, kdo je tvoje publikum. Tak bych si na začátku udělal takový malý průzkum. Jedna z metod toho průzkumu je, že vám tady pošlu klobouk, budeme tam nahážet ty telefony, občanky a podobně. Z toho bych něco mohl vyčíst, ale jak vidíte, klobouk jsem nechal doma. Takže začnu jenom nějakýma otázkama, taková trošičku improvizace, no, co se dá dělat. Chtěl se zeptat, kdo z vás tady Elasticsearch používá? Dobrý. Kdo o něm aspoň slyšel a něco málo četl? Jo, to je trošičku lepší. A kdo používá Doctrine 2? To je asi nejvíc. Ale dobrý. Tak. Méně než polovina používá Elasticsearch, takže to je dobrý. První půlka mojí přednášky má pořád smysl. Takže na úvod bych jenom třeba tak uvedl, co to vlastně je. Jedná se o takový server nebo server daemon pro distribuovaný vyhledávání. Na tu distribuci je tam od začátku kladený opravdu velký důraz, takže už v momentě, kdy to poprvé pustíte bez jakýkoliv konfigurace, tak si to vytvoří cluster, vytvoří si to systém pro replikaci, pro sharding a v momentě, kdy tam přidáte další, tak se automaticky spárujou, rozloží si zátěž a jede to v podstatě dál bez jakýkoliv nutnosti rekonfigurace, downtime a podobně. Má zhruba následující vlastnosti. Jedna real-time indexování a zpracování, takže do něj můžete nový dokumenty ládovat za běhu, on je bude zpracovávat. Má poměrně rozsáhlé možnosti vyhledávání a analýzy dat. Analýza dat je poměrně důležitá. Vy nejenom, že máte full textový vyhledávání, full textový index. Vy si nad tím můžete nějaké omezené míře provádět dotazy, agregace, počítat si různé statistiky a podobně. Je dokumentově orientovaný, to znamená, nepracuje s žádnou tabulkou, je to všechno dokument, který tam sypete, a je schémavní. Není úplně schémales, protože on vnitřní nějaké schéma má. Vy, když mu tam nasypete jeden dokument, kde je poličko tady, to je string, tak už vás tam nenechá často napasovat jiný dokument, kde to políčko bude object. On si prostě interně vytvoří dynamické mapování, namapuje si to a už potom to dotržuje. A poskytuje JSON REST API, takže klasický HTTP požadavek pošlete, on vám v něm vrátí odpověď. Samozřejmě, pokud by to bylo omezení, pokud jste potřebovali nějaký vysoký výkon, tak existují různé transportní pluginy, takže třeba potom jde komunikovat například pomocí Memcached protokolu nebo Drift, kdy komunikace je víceméně spolová a reaguje o kusíček rychleji. Co jsem zatím měřil, tak ta odezva není zas tak rapidně větší, aby se to nějakým způsobem na větší projekty vyplatilo. Tak, co není Elasticsearch? Určitě to není databázový stroj. Vy ho sice můžete používat jako nějakou databázi, jako nějaký primární stroj dat, ale není na to čím stavěný. To znamená, že třeba ve verzi 0.9 nebyla nějaká žádná rozumná možnost, jak byste to mohli zálohovat najednou. Museli jste použít push, na chvilku dát hit only, zazálohovat si soubor, co tam měl na disku a potom vlastně hit only zrušit. S kým by se s tím asi hodně lidí hádal, protože hodně lidí říká, že ty databáze používají tak rovná databázy. Důvod, proč já to nepovažuji za databázy, je, že to není transakční. V momentě, kdy tam začnu sypat dokumenty a najednou se zjistím, že předchozí polovina dokumentu je špatně, třeba typicky, když se prostě ruší data, když se provádí nějaký transakční operace, tak v ten moment mi tohle to selže.
A další věc, na co si dá pozor, je, že nemá žádné uživatelské účty oprávnění. Tedy vy opustíte, začne naslouchat na nějaký poptu, kdokoliv tomu pošle HTTP požadavek, tak on ho zpracuje, nezávisle na tom, co to je. Pokud si samozřejmě to nějakým způsobem neomezíte na firewall, anebo že se neomezíte IP adresy, na kterých naslouchá. Takže pokud máte sdílený hosting, tak asi nemá moc smysl psát, aby vám tam Elasticsearch nasadili. Je to docela špatný nápad. Sice na to existují nějaké řešení, ale jsou to více než spíš hacky nad tím, že to drží proxy, která nějakým způsobem omezuje přístup k tomu API, ale osobně si myslím, že na to to není úplně stavené, takže spíš bych na sdíleném hostingu jim ani nepsal. Tak, na začátek takovou malou terminologii. V dalších databázích máte databázy, tady máte vyhledávací index. V dalších databázích máte tabulky, tady máte type, což je v podstatě nějaká kolekce. Tu znáte nové svoje databázy, tak třeba mnoho lidí to pojímá collection. A řádek je ten náš dokument. Sloupečky z dalších databází se jmenují fields a indexy. Tak jak je znáte, tedy například unikátní index nebo index unikátního hledávání, tam neexistují. V podstatě celá ta databáze už, množina dat, celý ten index už nějaké indexy má pro vyhledávání, pro zpracování, takže je to více méně. Ale další důvod, proč já si myslím, že to není úplně databáze, je, že tam nejde vynutit například to, že daný e-mail může mít jenom jeden uživatel. Musíte si to předtím ručně zkontrolovat. A pokud i přesto vám to tam někdo vloží duplicitní záznamy, tak samotný Elasticsearch to nedokáže odšetřit. Tak, jenom ve zkušenosti to je nějaké nástroje, které můžete použít, když se s tím budete učit, když si budete různě zkoušet. A většina dokumentace používá příklady s nástrojem CUHL. Takže příkazové řádky, veselé si posílat gety, posty. Podle mě to není úplně šťastné řešení nebo šťastné. Na otestování něčeho to stačí, ale pokud to tam tím budete sedět celý den, tak vás asi bude bolet ruka. Další poměrně pěkný nástroj tak je Sense, což původně byl plugin pro Google Chrome, nyní je součástí Marvelu, o kterém se zmíním hned jako na dalším slajdu. A to je v podstatě trošičku vylepšená webová konzole. Vy si vyberete, k jakému se musíte připojit a potom si do panelu sypete ty jednotlivé požadavky, posty, gety, delete. Máte možnost tam poměrně komfortně k ním sestavit tělo a požadavky normálně vykonáte a napravo se vám ukáže výsledek. Právě Sense budu za malou chvilku používat k seznámení s API Elasticsearch. Zmínil jsem Marvel, to je poměrně nová věc. Jedná se o takový monitorovací a managementový nástroj přímo od tvůrců Elasticsearche, který si můžete zakoupit a nebo pro vývoje účely je licence zdarma. V podstatě vám poskytuje základní přehled nad tím vaším klastrem a jeho součástí aktuálně je i ten Sense. Takže máte konzoly, pomocí které můžete mít nastavení, komunikovat s tím API a podobně v poměrně komfortní formě. Tak a poslední nástroj, který si myslím, že stojí za zmínku, tak je Elasticsearch Head. Je to taková starší verze a slabší toho Marvelu. Poskytuje základní možnosti na monitoring, na správu toho klastru, na dotazování, na procházení dát, poslání do dovolného požadavku a podobně. Taky ho zběžně ukážu. Adminer taky umí nějak přistupovat, když jsem tě zkoušel stát. Neskoušel bych to přiznat. Nestojí to za to. Jinak další možný hodný face požádat nějaký jiný. Říkal jsi to? Já si to chat? Jo, sorry. Tak, já
A teď na další slide už mám poptávku na demo, nějaký ten náš slide budu ukazovat. A ještě předtím bych chtěl zhruba zmínit, jakým způsobem probíhá zpracování textu. Protože mám nějaký to full textový engine, takže ty texty, které mu nasypete, musí projít nějakým zpracováním. To zpracováním nebudeme to dobře konfigurovat a probíhá v takových těch fázích. První je, že se na to aplikuje charakter filter. Ten v podstatě dělá takové věci jako nahrazení jednoho symbolu za druhý, může odstranit tomu taky a v podstatě zatím nevnímá tu semantiku toho samotného textu. Také zatím tokenize, který má na starosti rozsekat ten text na jednotlivé tokeny, u přirozeného vyhledávání jsou to slova. Takže vám oddělí jednotlivé věty, z věty jsou jednotlivá slova, odstraní nesmysl, odstraní čísla, interpunkci, v podstatě jedno slovo za druhým z toho původního, řetězce. Jde to hodně jednoduše přizpůsobit, takže pokud byste chtěli vyhledávat soubové systému, tak jde na poměrně snadnou konfiguraci, aby to odděloval lomítkem jednotlivá slova cesty. Je tam poměrně velká možnost, tak případně si můžete nastavit, napsat i vlastní džavě. Tak a na konci, ta největší magie, se na to aplikuje token filter, který každý token za sebou vezme a nějakým způsobem překonvertuje. Povede typicky stemování, tedy vyzobne něco jako slovotvorný kožen, aby potom při skloňování byla všechny tvara toho slova stejně uložené v indexu. To si potom ukážeme na češtině, jak to funguje a případně nefunguje, když si to nastavíte. Tak, a nyní už teda ta ukázka a já bych poprosil držáka mikrofonu. Tak. Do oka ne. Já začnu tím, že jsem ho startoval. Tak tady přestávku ukazuje, co všechno tam máme na pokyny a starty. Takže nabíhá to mě rychle, až to je pětodělová aplikace, tak 7 sekund start. Tak to je tam pohoda. Tak, ukážu na začátek ten head. Jedná se v podstatě o konzoli, která nám ukazuje ten stav toho pasku. Je vidět, že tady máme nějaké dva indexy testovací. Každý index může být rozdělen do několika šardů a může mít několik replik. Já tady mám vždycky pro všechno jeden šard, protože je to výbový stroj, nemám žádný pastr. Ale potom v produkci to rozdělové a dokáže rozdělovat automaticky zápěr. Tak, můžu si tady ukázat všechno, co v tom pastru mám. Ano. Tak cluster je celá ta skupina nodů, strojů. Nebo jo. Node je fyzický stroj, nějaká jedna běžící instance. A shard je množina dat, balíček. Yes. To znamená, máme jeden index. V podstatě jo. Mám jeden node, na tom je to celý běží. Pak tam mám nějaký index na něco a ten je rozdělený třeba do 5 shardů. A v každém shardu můžou být data pro určitou množinu uživatelů. To znamená, uživatele A až H má v podním šartu. Data pro uživatele H až J, nebo něco má v druhém šartu a takhle prostě dál. A on potom ty jednotlivé šarty rozhodí mezi běžící nody. To znamená, když mám 5 šartů a mám jeden node, tak ty všechny budu mít na jednom stroji. Když těch nodů spustí 5, zapojím je do klasku, tak on pravděpodobně rozdělí jeden šart na jeden node. To znamená, když se spustí vyhledávání, tak on paralelně spustí vyhledávání na všech pěti strojích. Tak. A mohu poslat libovolný požadavek, ale k tomu nám bude ještě ten nic. Tak. Zmiňoval jsem Marvel. Jedná se o takovéhle poměrně jednoduché rozhraní, které jde ale opravdu velmi, velmi konfigurovat, takže dopřidávat grafy, na všechno možný, to asi tady nemá smysl ukazovat, když se někdo o to bude zajímat, tak si to najde v dokumentaci a případně zkouší. A jak jsem zmiňoval, tak součástí toho je ten Sans, který já budu používat jako plugin.
Takže na začátek na seznámení se zkusíme poslat úplně libovolný GET požadavek. Elasticsearch nám na něj odpoví, vrátí stát, jméno toho nodu, verzi, která nám tam běží, hash, verze musím, což je knihov, na kterou nebo ten Elastic používá po vyhledávání a vrátí nám nějaký tagline, který bude konfigurovat. Je možné to použít na rozlišení jednotlivých nodů, jednotlivých klasů a podobně. Tak, používá klasické REST API, takže já když mu pošlu teď tom post na nějaký neexistující index, tak on mi ten index vytvoří. Tady mi přibyl index ESDemo2, jenom tím, že jsem tam poslal post. Tak, změnil jsem tu analýzu, takže ve výchozím nastavení má nastavenou angličtinu, která se ještě moc neumí poradit. Takže když mu tam pošlu na analýzu vítězec z hrady, bez hradu, s hradem, tak on mě to sice oseká správně, ale vidíte, že tady není žádné skloňování, nic na ten způsob. Takže pošlu smazání toho indexu a vytvořím ho znova. Tentokrát s trochu jiným nastavením. Tady to nastavení nám říká, že analyzátor, ozvěřuji tu dva analyzátory. Jeden bude, se bude jmenovat default, s tím přepíše ten výchozí, který on používá. A bude se skládat ze tří filtrů. Jednak nějaký standardní, který povede základní zpracování, například odstraňuje slova, která se skládají pouze ze speciálních znaků. Pak povede převod na load case a provede české stemování. Takže když to teď pustím a pošlu tam znovu ten řetězec z hrady bez hradu s hradem, tak už mi to rozseká na s hrady a to. Tím, že jsem si to včera dostal na jiném stroji. A teď mi to neskloňuje tak, jak by to skloňovat mělo. Tady by měl být, ten token by se měl jmenovat hrad, další hrad a poslední taky hrad. Takže si to měl být všechno přivedené na, na ten normální plát. To je možný, že tam by tak mělo na český stavování. To tam určitě má. To by něco zahlásilo, asi tam. Určitě. A hlavně ono je de facto instalace. Co prosím? Ty máš někdy zavíhat. Ne. Jak bylo se znamená, že to funguje pro dál? Tak vám řekně, jak to má vypadat. Pro mě o to, na tady všechny ty komponenty se ve finále měly složit na jeden jediný plán. Vy tam ten analyzer pro nějaký účel, kde třeba ten Solonisu rozdělí analyzer pro indexaci a takhle. To tam je rozdělit taky, ale tenhle testovací požadavek by měl použít normální analyzátor k týmu na specifiku. Takže když já mu řeknu, že chci použít default, tak by měl vždycky použít default. To by nemělo vadit.
Jo, to je nějaký odpovědět, no. Ale tady... A tady no, pane, rozhodování je. No tak nevadí, tak se to nevadí, že to teda fungovalo, to je vlastně bezpečnosti docela dobrý nápad. Jako indexaci učený nebo ne, tohle to není rozlišovat. Tady, na tenhle typ dotazů. Nevadí. Co se týče indexování, tak mu stačí poslat poustem dokument. Ta syntaxe je název toho indexu, to je ta první část, potom typ toho dokumentu, který indexujeme, a nakonec ID. A tělo toho požadavku tak je samotný JSON dokument. Tady je, když se to bude jak v řetězce, tak nějaké datum ve speciálním formátu, ISO 8601, a jsou tam i třeba pole objektů. On se s tím poradí a dokáže v tom podmětě to změnit hledávat. Na odpověď na indexování vrátí HTTP status je ten created a vrátí IDčko a všimněte si verzi. Pokud já bych tam ten požadavek poslal teď znovu, tak on mi vrátí verzi 2 na nestavěné verzování. Vyhledávání si dělá podobně, zase pošlu get nebo post požadavek. Rozumí obojímu, záleží na tom, co zrovna používáme, například pohlížeče nedokáže poslat get s tělem požadavku. A v tom JSON dokumentu se uvede specifikace dotazu. Takže tady je nějaký query a ten dáme vše, co je všeho sobotu. Odpověď bude vypadat nějak podobně. Vrátí mi informace o tom, že všechno proběhlo. Z jednoho šachtu se vykáže informace. Poli hits bude pole všech těch objektů, které vyhovují tomu danému zadání. A u každého toho objektu je vlastnost potřebníčko source, což obsahuje původní JSON dokument, který jsme tam poslali. Takže tady by byl uvedený ten dokument, co mám o pár slajdů všichni. Ten dátem by byl obsahem na podrobavku. Tím se to nevešlo na obrazovku, tak proto tam mám potřebníčky. Tak, ukázka indexování, dotazování. Tak to trošičku zkrátím. V podstatě jenom tady ukážu, že na postce vytvoří článek a můžu jim trošku ser, tak ten článek najde. Je to z toho jednoho indexu, kde nám všechno nefungovalo analyzování. Pokud pošlu seč s nějakým dotazem, tak mi ten článek najde. A pokud nebude existovat článek na jiným slovem, například pokud budu teď hledat nete, tak mi nevrátí nic. Což si myslím, že je docela vada. Takže jsem si připravil takovou malou aplikaci, napsanou v nete s využitím dotknutí dvojky. Aktuálně tu mám seznam všech stránek, z české dokumentace nete. A budeme nad tím implementovat vyhledávání. Základní stránky, tady vidíte. Tak mám na samosti homepage prezent. Ten si z nějaké Apical Service vytáhne seznam publikovaných článků. Používám tady po integraci mezi nete a dotkým dvojkou, používám kdyby. Abych to celé nemusel psát sám. A dotaz vypadá velmi jednoduše. Chci všechny články, které jsou publikované, sledit podle této publikace. Tak.
Mám tu i připravený kromě prezentu, který píše obsah toho článku, kde ten článek může nějakým způsobem editovat, tak to mám připravené i zadávání. Ale aktuálně nefunguje, takže to úplně implementovat. Mám tady připravenou self-service, která momentálně nedělá vůbec nic. K tomu, abychom vedl, tak bych potřeba nějakou klientskou knihovnu pro PHP. Existují v zásadě dvě, jedna je oficiální, které dokumentace nalezete na webu Elasticse, ale to je poměrně nízkoúrovňová. Takže já budu používat knihovnu Elastica, která obsahuje objektové obálky nad některými prvky toho API Elasticse. Vlastně k instalaci, když používáte Composer, tak vám stačí pouze přidat rádek, kdy chcete trafen Elastica. Tak, začneme vždycká závislosti. Jeden z parametrů pro naší hledávací služby bude název indexu, nad kterým bude probíhat indexování a hledávání. Tak, další, co budeme potřebovat, tak je klient z Elastiky. Který samozřejmě musíme někde na tom připravit. Takže v konfiguraci mám připravený config se všemi používanými službami. Jedna, který potřebuje definici toho klienta, jako jediný parametr mu stačí stroj, ke kterému se má připojit. Všimněte si, že to není žádné uživatelské jméno a heslo, prostě Elasticsearch není žádné. A té vyhledávací službě definujeme index, s kterým bude pracovat. Takže my se pojmeme na RS demo, takže mu to povedeme. A zbytek parametrů se dosadí autobindingem. Tak, jakým způsobem zaindexovat jeden dokument? Je to poměrně jednoduché, stačí si z klienta získat referenci na index, s kterým pracujeme. Referenci na typ, který budeme indexovat. Já jsem si vytvořil rozhraní indexable entity, která definuje, co všechno má entita vracet. Jednak je to ID entity, její typ, ale budu vidět, do kterého typu se má uložit, a poté dokument, což bude pole připravené pro převodu JSONu pro indexaci. Takže entity. A stačí zavolat tady dokument. Jedná se o poměrně jednoduchou objektovou obálku, kterou poskytuje ten klient Elastica. A má několik parametrů. Povinné jsou jiný žádný koukám, ale chtěli jste mě uvést ID dokumentů, tak je entity get ID, a určitě byste měli uvést data. To samozřejmě o dokumentu, takže entity get dokument. Tak, teď ten náš článek rozšíříme o implementaci té indexable entity. Na to bych tady ID už entity mám a na implementaci bytí. Get time, tak vrátíme jednoduše řetězec a tyko. Tento řetěz potom použiju i ve výsledcích vyhledávání videa, na který prezent má uživatel odkázat z toho výsledku. A jako dokument budeme vracet pole. A budeme
přiindexovat název článku, tedy title. Budeme chtít indexovat jeho text. A informace o tom, zda byl publikován. Tak, s tím si původní informace tady podně vyznačíme. Tak se nás chybu, že mi to dívat může asi ne. Tak. Samozřejmě musíme to nechat indexovat, takže připravil jsem si pro Symfony konzoli akci, která mi provede samotnou indexaci. To tam není vidět. To je konfigurace services, search index command. Jedná se o jednoduchý příkaz, který ještě budeme muset doplnit, který získá data za všechny články a poté jeden po druhé nasype do Elasticsearche. Tak for each. A nad search service zavoláme to index a budeme indexovat ten jeden článek. Tak. Nyní už je tam ta naše nová akce, takže search the index. On proběhne reindexování, 42 článků, dan. Když tady teď konec pohlížeš, ten Elasticsearch head. Tak tady vidět, že indexu ESDemo není 42 dokumentů. A to samotné nestačí, když tady zadávat na to tak pořád nic. Takže doplníme samotné vyhledávání. Použijeme třídu simple plenty string, které prostě dáte vždycky, chcete vyhledávat a Elasticsearch si s tím nějak rozumně poradí, zpracuje a dohledá. Rozumně poradí znamená, že prostě dohledává všechny zadané výrazy. Nejdou psát o, and a další pokročilé syntaxe. Ten samotný vyhledávací vítězec, tak se, nebo vyhledávací dotaz, tak může mít několik částí. Může to být jeden dotaz, podle kterého vyhledáváte, poté to mohou být další omezující parametry. Může to být filtr, že chcete například pouze články, které jsou publikovány. Takže ten samotný simple plain string ještě musí odpovědět do dalšího objektu. A v tom vlastně můžeme poprvé nastavovat další parametry. Poté se, když bude čas, tak k tomu dostaneme. Tak, vyhledávání provedeme zase poměrně jednoduše. Client, get index. Get type nemusíme momentálně, protože chceme vyhledat všechno, nezávisle na typu té informace. A můžeme prostě provést C. Tak. Tam vrátí poměrně jednoduchý result. A my si s ním musíme vytáhat jednotlivé dokumenty. V kontraktu metody search máme, že máme vytáhat objekt search result, který bude obsahovat ID dokumentu, ty, název a poté vyhledáváme fragmenty. K tomu se pravděpodobně nedostaneme. Thank you.
teď ten náš objekt má několik vlastností, jedno z nich je IDčko, ty, a potom to pole jsou, se kterou můžeme získat všechny původní data, která jsme naindexovali. Takže získáme si určitě ID dokumentu. Určitě ty. A tady to. Fragmenty zatím ne. Kdyby nám nějaký dokument neměl tady definovaný, tak by nám to zahlasil chybu, proto použiju ArraysGet, který toto očekuje. Tak a do výsledného pole results si přidáme nový search result a přidáme ID dokumentu, typ, title a fragmenty. Tak, tohle mělo být plně všechno, metoda na, nevím, pokud 12 dátky funkční. A už to stačí k tomu, že když dám vyhledávat netem, tak mi to vrátí nějaké výsledky. Pokud začnu vyhledávat na MyCounter, který vím, že se objevuje ve stránce Sessions, tak mi to najde. Tak, momentálně data na to Elasticu vrneme poměrně nešťastným způsobem hromadně na vyvolání akce. Samozřejmě Linuxový administrátor, že bych byl rád, že z toho dá plnu, my si ukážeme školy, jak můžu řešení. To řešení spočívá ve využití listeneru, který bude naslouchat na dotkliny dva eventy. Konkrétně půjde o eventu postpersist, který se volá v momentě, kdy se entita ukládá do databáze poté, co je vygenerováno ID, a postupdate, který proběhne po aktualizaci entity databáze. Takže odkomentujeme si na listener. A implementaci stačí jenom získat entitu z argumentů, které nám přidá doctrine, tedy argumenty get entity, a do search servisy zavolat index. Samozřejmě Bitcoin mě to vždycky trošičku inteligentně potrhává, že očekává i indexable entity a já mu dávám objekt. Musíme si samozřejmě ošetřit, jestli ta entita, se kterou pracujeme, skutečně implementuje to dané rozhraní. Pokud bychom se snažili indexovat entity, které k tomu jsou způsobeny, například uživatele a hesla, tak by to dopadlo asi docela špatně. Teďko nevím, že to skutilo. Tak teďko, pokud vytvořím nový článek, třeba informace, a tady procházka má hrát kompouzor, to je určitě pravdivá informace, a článek publikujeme, tak teďko vydáme na teda Filipa, a protože Filip zatím není součástí nete frameworku, tak ani není uveden normálně v té oficiální dokumentace, tak nám to najde pouze ten jeden článek, který jsme vytvořili. Pokud nám hledá Composer, tak to vyhledá všechno vše stránky. Bude to fungovat i pokud danou stránku editu, takže pokud článek informace upravím na Patrika, Patrik má určitě taky rád Composer, tak se všechno aktualizovalo. A Filipa už to nenajde. Takže
Tímto jsme poměrně jednoduše dosáhli toho, že se všechny operace, aktualizace, vytváření popisují poměrně plynulé mezi oběma systémy. Samozřejmě neimplementovali jsme on-delete nebo on-remove, takže pokud bychom článek odstranili, tak stále bude náležitelný. Tak a protože už jsem docela dost vyčerpal čas, tak já jenom projedu stavnici, to jsem nicméně říkal, indexování pozměňáků jsem říkal, takže jenom na závěr shrnutí. Jak jste viděli, tak integrace hledání pomocí Elasticsearch do existující aplikace nemusí být už vůbec složitá. Stačí implementovat vhodný listener. Určitě, pokud byste to implementovali, tak by bylo vhodné si to rozdělit do více vrstev. Tady jsem přímo ze servisy volal poměrně nízkoúrovňové API Elasticsearche. Určitě by to chtěl mezi to vložit nějaký dev, který by správně zpracoval všechny entity, to znamená data, vyčleněno do správného formátu, zpracovat objekty a podobně. Tak a ještě takové podobné nezávěr. Než něco takového nasadíte, tak si musíte uvědomit všechna rizika, co to má. Takže pokud budete konfigurovat Elasticsearch, tak si určitě dávejte pozor, aby nenasloukal na vyžadované IP adrese. Rozmyslete si, jestli je to opravdu pro vás to správné řešení, protože tam má některá omezení, například jak jsem zmiňoval, nejde vynutit unikátor indexů a podobně. Takže pokud to chcete použít jako hlavní zdroj dát, tak si musíte prostě všechno. Nějaké otázky? Jo. Tak, jenom ve slušnosti. Já jsem to teď nemohl ukázat, mi to nefungovalo, no, ale skloňování a fragmenty a všechno možné. A rychlost distribuce, no. To si úplně nejsi jisté, je to přece jenom Elasticsearch je napsaný v Javě, takže pokud použiju hodně levných strojů, tak to Elasticsearch sám prezentuje na svých přednáškách, který tam přes 10 Raspberry Pi a má hodně vystavené věci. Jo, otázka je, jak ty Raspberry Pi si potom provedu s nějakým větším indexem, ale což je, většina těch operací provádí vlastně se žrance, takže. A ještě tam byl nějaký dotaz? Já jsem si myslel, že to má výkonnost. Jestli bych nějakým způsobem importoval větší množství takových takových nějakých článků, já nevím, můžu odkud, tak jestli je lepší spolehnout se na ten RDSNR, který by to nějakým způsobem automaticky indexoval, nebo si napsat separátní nějaký komand a přeindexovat se normálně, jestli víš, jaký tam je nějaký. Ten server, který jsem tady implementoval, tak byl opravdu jednoduchý, aby si dělal jeden požadavek pro každou zpracovanou entitu. Takže z hlediska nějakého většího zpracování, tam by byl limit s odhadem asi tak 50 entit. Jo, navíc prostě hloupost. Ale šlo by to implementovat tak, že by si všechny změněné neučitelné entity někam nějakým způsobem odkládal do pole a poté, co by se ukončil on flush, tak by poslal jeden hromadný požadavek. Má vlastně bulk update, bulk index, takže to není zase takový problém. Ale na větší indexaci bych určitě nespolíhal na to, že mi to poběží někde nějaké požadavku, ale napsal bych si komand, takže pokud si indexovat jsou v databáze, tak určitě komand. A ještě jeden poslední. Právě tady s tou velkou reindexací umí to nějaký data import handler jako třeba Solr. Jestli víš, co to je. Viděl jsem nějakou implementaci po Wikipedii, že to dokáže online právě, jak ty říkáš, zadat nějaký dotaz nebo nějaký parametry kolegy, to má vytahávat a on se tam periodicky stahuje. Ale nemá to teda jakoby Elastic v sobě, ale musí to být třístranné jakoby? Některý má v sobě, například ten Twitter má v sobě, ale obecně jinak nedává smysl, aby Elastic sám o sobě měl komunikovat úplně se vším.
Takže existují nějaké oficiální pluginy, například Plahenum a podobně, ale není jich moc. Pokud už chce člověk nějakou obskurnější databázi, tak si musí buď napsat sám, nebo sám k něčemu speciální. Už jsem vyčerpal čas, už docela asi radikálně, takže já vám děkuji za pozornost a pokud to máte ještě nějaké dotazy, tak se můžeme někde tady svým klukem a aby jsme hlavně netušili Filipa. Tak, děkuji.